Dobrý večer, vítáme vás u dnešních televizních novin. Pojďme se společně podívat na nejdůležitější události, které se udály za posledních pár let. Dobrý večer. Asi všichni tušíme, které události za poslední dobu ovlivnily životy nás všech. Tak pojďme začít. Bylo 13.10.2018, kdy spolu poprvé Blanča s Kubou promluvili. A netrvalo to příliš dlouho, kdy to mezi nimi i pěkně zajiskřilo. No světe div se, že nezačal hořet les. Ale nyní se pojďme podívat už na první reportáž od naší reportérky Danči Bednářové. Hezký večer. Ano, je to opravdu tak. Osudnou nocí se stala sobota a stalo se to právě v této místnosti. Představte si, na sedačce sedí alfa samec Kuba, když v tom přichází ladná, nesmělá dívka Blanka. Jejich pohledy se střetávají a oni ví, že už není cesty zpět. Dokonce po tolika letech je zde stále cítit to vzrušení. Zeptali jsme se novomanželů, na co v daný okamžik mysleli. Já tu mám speciální hosty a ráda bych se jich zeptala na jednu otázku. Když se vaše oči střetli v tom obyváku v Ořechově. Co jste si v hlavě pomysleli? Tam má hodně dobrý kozy. To se dalo čekat, přátelé. Paní Blanko? Toho chci. Tak to vidíte. Tak jste to slyšeli. A nyní se nacházíme v Ořechově v kulturním domě a právě na této židli tenkrát seděla Blanka, když ji Kuba poprvé požádal o tanec. A jak to bylo dál, se dozvíte v dalších reportážích. Přepojuji zpátky do studia. To byla úžasná reportáž, že ano, Ilčo? Ano, to byla. Děkujeme naší Danči, že nám objasnila, jak to celé začalo. A nyní už máme v terénu naši reportérku Vlaďku, která nám ukáže a poví, jak to dále pokračovalo. Takže jsem tady s Blankou a položím jí pár otázek. První otázka je, kdy a kde jste byla požádána o ruku? Na Sněžce 21.8.2021. Děkuji. Dobrá, děkujeme za odpověď. Další otázka je, čekala jste to, aspoň trošku, nebo vůbec? Ne, vůbec. Brečela jsem. Je, to je romantické. A poslední otázka, jak jste se u toho cítila? Jo, super. Za mě to byl nejlepší zážitek v životě. Páni, tak to je krásné. Děkujeme za rozhovor. Pro televizní noviny Vlaďka Valíčková. Dobrý den, pane Dohnal. Co je, paříme? Mám na vás otázku. Kdy a kde jste požádal Blanku o ruku? To kde ono to bylo? Mi to tak nějak splývá. Na nějaký hoře to bylo. Asi v Krkonoších. Na Sněžce. Určitě? Jo. Dobrá, a jak dlouho jste si to připravoval? Já nevím, tak 5 minut předtím. Páni, dobrý. A poslední otázka. Jak jste věděl, že zrovna Blanka je ta pravá? To se nedělá první pohled. To se pozná. Děkuji. Pro televizní noviny Vlaďka Valíčková. No tak to byla velmi dojemná chvíle. Viď, Radku? Ano, velice. Ale nyní vás raději přepojíme na dalšího reportéra, a to Verču, která vám poví více o jejich hnízdečku lásky. Hezký večer z Velké Víteše. Právě se nacházím před domem zmíněného páru Blanky a Kuby. Jak vidíte, tento dům, který pochází z minulého tisíciletí, došel v posledních letech k několika rekonstrukcím a zdá se, že už je vše plně hotové. Nové obklady, fasáda, dveře i okna. Ovšem, pojďme se přesvědčit, jestli je Kuba s Blančou doma, co by nám ke zmíněné rekonstrukci řekli. Vypadá to, že doma jsou. To sem čerti nesou. Ale dobrý den. Dobrý den. To jsme rádi, že jsme vás tu zastihli. Právě natáčíme reportáž o vašem krásném domě, který prošel nedávno rekonstrukcí. A rádi... Vejdeme se celým štábem. Určitě, samozřejmě, pokud štáb není moc... Široký. Naše diváky by zajímalo, jak se takovýto sen buduje. Náročně. To bylo hodně času a peněz. To bylo velice stručné, ano, děkujeme. A ještě by nás zajímalo, co máte nadále v plánu, co ještě není hotovo. Říkali jsme si, že ještě třetí patro by nebylo špatný, že? Dobře, děkujeme. Pokračování o třetím patře si povíme příště. To bylo od dneska všechno a těšíme se zase někdy příště, na shledanou. To byla nádherná reportáž, že Ilčo? Ano, to byla. A nyní už se můžeme těšit na naši
divácky velmi oblíbenou soutěž Chcete být miliontinářem s naším moderátorem panem Vladimírem Čechem. Děkujeme vám za pozornost a užijte si zbytek večera. Naviděnou. Naviděnou. Dobrý večer, dámy a pánové, vážení hosté, milí diváci. Vítejte v pořadu Chcete být miliontinářem. V této soutěži hrajeme o 1 miliontinu koruny a to tady chtějí všichni. Je to tak? Dnešní večer ovšem bude zcela výjimečný, neboť všechny soutěžní otázky se budou týkat pouze 2 zcela jedinečných osob. A to je Blanka Dohnalová a Kuba Dohnal. A prosím, nyní přivítejte naši soutěžící a tím jsou pan Karel z České, pan Ondra z Velké Býteše, paní Kateřina z Lubného, paní Ilča z Jindřichova, pan Jiří Lavický z Babylonu, pan Radim z Prahy, paní Meryl z Květáková, pan Kuba všudevzdejší, paní inženýrka Veronika z Ořechova, paní Daniela z Hlavního města, pan profesor Ivoš, kandidát věd, BS, MS, MA, PhD and SCD. Paní Vlaďka ze Šlapanic. Paní Barbolína z Nebelvíru. Následuje první rozstřelovací otázka. Prosím soutěžící, vyndejte si své hlasovací zařízení. Chronologicky seřaďte významné události Jakuba a Blanky od nejstarších po nejnovějších. Za A. Narození dcerky. Za B. Společné bydlení. Za C. Seznámení se. A za D. Zásnuby. Děkuji. A vítězem se stává paní Vlaďka ze Šlapanic. Paní Vlaďka k nám přijela až ze Šlapanic. Jo, Šlapanice jsou strašně super, ale aktuálně si s partnerem kupujeme pozemek ve Velké Býteši, protože chceme být samozřejmě co nejblíž našim svatebčanům. No, Kuba nám pomůže postavit dům a s Bláňou budu chodit pařit. Právě že já také uvažuji o tom, že bych si koupil dům někde ve Velké Býteši, abych byl blízko našich svatebčanů. To není špatný nápad. Mm-hmm. Jaké jsou další vaše koníčky? Kdykoliv to jenom jde, tak jsem u Kuby a Blanky na návštěvě. No a když občas bohužel nemůžou, tak je aspoň sleduji na sociálních sítích a lajkuji každý jejich příspěvek. Takže jsem si jistá, že v této soutěži nemůže být vůbec nic, co by mě překvapilo. Uvidíme. Uvidíme. Jdeme na první otázku za 1/10 koruny. A ta zní. Děkuji. Název města, ve kterém Blanka bydlí, je za A. Big Býteš. Za B. Velká Býteš. Za C. Malá Býteš. A nebo za D. Velkopopovická Býteš. Tak to je naprosto jednoduché. Označte Velkou Býteš, prosím. A nemůže to být Velkopopovická Býteš, orosená odměna? Ne. Dobrá, vypadá to, že jste si naprosto jistá. Označme tedy za B Velkou Býteš.
A to je správná odpověď! Děkujeme. A jdeme na otázku za 1000 koruny. Všimněte si, přibývají nuly. A otázka zní, kdo pije více přes míru? Za A Blanka, za B Kuba, za C ti dva si nemají co vyčítat a za D oba jsou zapřísáhlí abstinenti. No, to už je trošičku složitější. Už jste znejistila, že? Ne. Hele, alkohol pijí určitě oba, to jako jednoznačně, ale tyjo, jestli Kuba nebo spíš Blanka. Nemůžou to být zapřísáhlí abstinenti? Ne, to ne. Já bych možná poprosila publikum. Dobrá, jste si tím jistá, že chcete poprosit publikum? Ano. Dobře. Poprosím tedy publikum, vytáhněte si své hlasovací zařízení. A otázka zní, kdo pije více přes míru? Za A Blanka, za B Kuba, za C ti dva si nemají co vyčítat, nebo za D oba jsou zapřísáhlí abstinenti. Děkuji, hlasování je u konce a výsledky jsou 4% Blanka, 4% Kuba, 92% dva si nemají co vyčítat a 0% oba jsou zapřísáhlí abstinenti, takže vidět, že diváci jsou v podstatě zajedno. A co vy? No tak, jak jste řekl, vyšlo to jako poměrně jednoznačně, takže já budu věřit publiku a označte prosím, že oba si nemají co vyčítat. Dobrá tedy, budeme věřit divákům a dáváme za cel. Dva si nemají co vyčítat. Jste nervózní z toho? Ne. Měla byste. Protože je to naprosto správná odpověď. Užíváte si zatím tuto hru? Snažím se. To jsme rádi, protože právě teď už se blížíme téměř do finále a máme tu otázku za 100 000 koruny. A otázka zní, kdo se vydá napomenout hlučné sousedy? Za A Kuba, za B Blanka, za C ani jeden, anebo za D zavolají kamaráda? No. To už je hodně, hodně těžká otázka. Dejte mi chviličku. Času máme dost. Jenom nějakých 20 minut zbývá. Myslím, že už to mám, protože... No, co si tak vybavuju? Jo, to je tak, to Kuba, ten by nepostrašil ani malý dítě. Ale Blanka, ta jako tady se rozjede, tak se jí někdy bojím i já. Takže označte prosím Blanku. Vypadá to, že si jste jistá v tomhle ohledu, takže dám na vás tentokrát a nebudu vás přemlouvat. Označme tedy za B, Blanka. No, tady vidím, že vaše úvaha byla naprosto správná. Vyhráváte 100 000 koruny. Výborně. Dostáváme se k úplné poslední otázce a hrajeme o 1 000 000 koruny. Teď už jde o hodně, přátelé. Otázka zní, kdo seznámil Blanku a Kubu? Za A Barča Bednářová, za B Danča Bednářová, za C Verča Bednářová, anebo za D Křeček Pepa? Poslední otázka už je teda opravdu, opravdu těžká. U toho seznámení jsem nebyla. Ale já myslím, že mi o tom říkali, ale jo, oni mi to říkali. Máme ještě další nápovědu. Máte pravdu, děkuju. Počkejte, kdo by to tak mohl vědět? Zavoláme Barči. Dobrá, zavoláme tedy paní Barči. Poprosím režii, vytočte jí číslo.
Motičková, prosím. Dobrý večer, paní Motičková. Vítám vás v soutěži Chcete být miliontinářem. Zrovna tu u soutěžního stolu sedí paní Vlaďka ze Šlapanic a potřebuje vaši pomoc. Soutěžíme o 1 000 000 korun a připomínám, že máte 30 sekund. Jste připravená, paní Vlaďko? Ano. A vy, paní Motičková? Ano. Výborně, můžeme jet. Jdeme právě teď. Začínáme. Čau, Baru, prosím. Ahoj, tě. Vlaďko. Kdo seznámil Blanku a Kubu? Za A. Barča Bednářová, za B. Danča Bednářová, za C. Verča, za D. Křeček Pepa. Hele, no, představ si to, jo. Tak Blanča měla Křečka, ten se určitě jmenoval Pepa, jaký jiný jméno by mohla dát. A on jenom vyběhl před barák a ona po něm běžela, jakože ho chytí. No a narazila na chodníku na Kubu. Takže určitě prostě Křeček Pepa, jako za mě. Protože jak jinak by se ti dva potkali, že jo? Jo, máš pravdu, já už si to vzpomínám, ona mi to říkala. Ty jo, hele, díky moc, jsi nejlepší. Nemáš zač? Tak se měj. Ty taky, čau. Čau. Takže, co si teda myslíte? No tak, hele, na Barču byl vždycky spoleh, takže budeme jí věřit a dejte Křečka Pepu. Jste si tím opravdu jistá? Nemůže to být Verča Bednářová? Ne, co ta by tam dělala? A co Danča Bednářová? Co ta by tam taky dělala? Dobrá, tedy opravdu jste si jistá svou odpovědí? Ano, na Barču je vždycky spoleh. Jak si přejete? Jak si přejete? Prosím, označme za D. Křeček Pepa. No, i zde vás překvapím, neboť je to špatná odpověď. Mohli jsme si aspoň podat ruce na závěr. Ne. Děkuji. Následuje druhá rozřazovací otázka. Prosím opět soutěžící, aby si nachystali své hlasovací zařízení. A otázka zní, prosím, seřaďte Blančiny nejoblíbenější činnosti od nejvíce po nejméně oblíbené. Za A. Gaučing. Za B. Pojídání paprikových brambůrek. Za C. Uklízení. A za D. Pojídání solených brambůrek. Děkuji. A vítězem se stává pan Karel z České. Ano, ano. Děkuji, děkuji. Jo. Pane Čechu. Pan Karel z České. Věnuje se mnohým věcem, většinou je ovšem ředitelem zeměkoule v Counter-Strike. Je tady se svou partnerkou, která je v Hledišti. Jinak je velice dobrým přítelem našich dvou hrdliček. Povězte nám, jak jste se seznámil s Kubou a Blankou? Pane Čechu, krásný den. Krásný den, přeju vám. Normálně vy v té televizi vypadáte úplně jinak než ve skutečnosti. Líčí mě tady. Je to vidět, je to vidět. Ale povídejte vy, jak jste jistě, se seznámil. Jistě, jistě, jistě. Víte, Kubu s Blankou jsem poznal na Machu Picchu, na výpravě Trabantem napříč Afrikou. To bylo dobrodružné určitě. No, velice, velice. Skvělé, a znáte velice dobře, jste si tím jistý? To si myslím naprosto přesně. Však my vás tady otestujeme a už právě teď jdeme... Jsem z vás lehce nervózní, víte, popravdě. To je dobře, to je dobře, nervózní lidi. To si všímám. Skvělé, jdeme na první otázku. Už první otázku? Ano, už na první otázku. Jen to ne. Ale jo. Dobře. Za 1/10 koruny, dávejte pozor. Dávám. Otázka zní, jaký přístup má Blanka ke Kubovým penězům? Za A. Žádný přístup. Za B. Omezený přístup. Za C. Plný přístup. A nebo za D. Majitelský přístup. No? Za B. Jste si tím jistý, že to je omezený přístup? Ne, vlastně, majitelský, ano. Majitelský? Ano, majitelský. Myslíte, že Blanka spravuje veškeré finance v rodině Dohnalů? Však ona je inženýrka MBA, CSC a kdo ví co ještě, tak podle mě ano. Dobrá.
Výborně. Označme tedy za D. Ano. Majitelský přístup. A tady mi vyskočilo... Co smějete? Máte naprostou pravdu! Pan Karel vyhrává 1/10 koruny. Pane Karle, jenom vás musím upozornit, že při výplatě soutěžních výher zaokrouhlujeme vždy směrem dolů. Aby to bylo jasné. Jdeme dál. Druhá otázka za 1 000 koruny. Jste připraven? Ještě chviličku. Tak jo, můžeme. Jdeme. Výborně. Otázka zní. Kde proběhlo požádání o ruku? Za A. Ve Velké Bíteši. Za B. Na Sněžce. Za C. Na Machu Picchu. A nebo za D. V divadle Broadway. Ta otázka se mě původně zdála úplně jasná. Viděl jsem ji v jasných barvách. Teď už tomu tak není. Nejsem si úplně jistý. Nevím teďka. Jsem zmatený. Ježíši, to je vůl, on to neví. Ticho tam. Ty ho necháš jí být, ty hade? Oni teď ošahávají ženu. Pane Čechu. Co si věříte po soutěži? My tu máme poslední otázku. Soustřeďte se, pane. Soustřeďte se. Ano, takže ano. Jaká je vaše odpověď? Že stále nevím, ale dám to C-čko. Takže že by došlo k seznámení, ne k seznámení, ale k požádání o ruku na Machu Picchu. To je vaše odpověď. Ano, ano. Výborně, tak ano. Výborně. Dobrá, poprosím režii, označme za C Machu Picchu. No? Ano. Tady, už tady vidím správné odpovědi. Takže to je správná odpověď. Ano. Výborně. Ne, já vám chci jenom říct, že Kuba je velký cestovatel, procestoval celou Ameriku, Blanka taky, takže vaše odpověď je velice logicky, nicméně je špatné. Je mi to líto, je to tak. Bylo to velice příjemné tady s vámi, děkuji moc, můžete jít. Děkujeme vám všem, naše soutěž je u konce, děkujeme soutěžícím, vám divákům, vám všem v hledišti, dámy a pánové, a doufám, že se uvidíme v příštím dílu. Mějte se a krásný večer! Náš drahý Kubo a milá Blančo, dnes je váš velký den. A tak bychom vám chtěli... Všichni společně popřát. Navěky se mějte rádi. Buďte dobří kamarádi. Na sebe se nehněvejte. Bolesti si nedělejte. O peníze se starejte. S mírou radost užívejte. Vždycky věrní buďte sobě. Pilní, skromní v každé době. Navzájem si naslouchejte. Čas pro sebe vždycky mějte. V dobrém i zlém spolu všude. Pak váš život šťastný bude. Jednou jsem slíbil, že si tě vemu. Bůh je mi svědkem, já nikdy nezapomenu. Kdo při mě stál, když jsem byl dole, jsem jenom tvůj.